náměstí v Praze se nachází orloj, který nemá ve světě obdoby. Před mnoha lety za něj pražští radní zaplatili spoustu peněz. Den, kdy měl být orloj spuštěn, se u něj zhromáždilo mnoho lidí, prostých i učených. To je krása, podívejte se, všechny ty sošky se hýbají. I ten stařec se hýbe a smrt tahá za zvonec. A poštolové chodí jeden za druhým. Jdáš tam já? To je všechno pro pobavení lidu, ale orloj je pozoruhodný i z vědeckého hlediska. Ukazuje po celý rok, kdy slunce vychází a kdy zapadá. Ukazuje, jak dlouhý bude den v zimě i na jaře. Je to zázrak, tohle pochopí jen učený člověk, ale vůbec ne, chce ten orloj pozorně sledovat. Stejně to nikdy nepochopím, když vidím ty kruhy a ty rapičky, je toho na mě moc. Jen počkejte, až přijdete častěji, bude vám to jasné. Podívejte, už přicházejí, bravo mistře Hanuši. A purk mistr ho doprovází, tiši lidé, poslouchejte. Vážení měšťané, vážení hosté, všichni jste byli události, svědky události, který každý z vás netrpěl a očekával. Náš orloj je dokončen a myslím, že mluvíme za vás, když vyjádřím vřelý dík jeho tvůrci mistru Hanušovi. Ať žije mistr Hanuš! Ať žije! A teď požádám mistra Hanuše o pár slov. Děkuji panu burgmistrovi i všem končelům, že mi umožnili vytvořit toto dílo. Pro Prahu jsem to rád udělal a pevně věřím, že můj orloj bude dobře sloužit všem Pražanům. Končelé spolu s mistry vysokého učení vystoupili ke stroji orloje. S mistrem Hanušem tam byl i nejproslulejší pražský hodinář. Už jsem vytvořil mnoho hodinový strojů, mistře Hanuši. Mnohé jsem již rovněž viděl, ale váš stroj je opravdu jedinečný. Ani se nedokážu představit, že by jsem se o orloj měl starat. Člověk se musí snažit stroje porozumět. Tohle velké kolo se za den poobčí pouze o jeden zub. Těch zubů má 365. Tady je zas malé kolečko, otáčící se podle slunce. A vzadu zas jiné, otáčící se podle pohybu měsíce. Až do sedmění mistr Hanuš vyprávěl o svém díle. Všichni ho pozorně poslouchali, jenom burgmistr se zabýval myšlenkami zcela jinými. Následující den k sobě svolal několik věrných radní. Svolal jsem vás, aby jsme si promluvili. Sláva mistra Hanuše se roznesla široko daleko a ptám se, jestli může podobný orloj postavit někde jinde. To se nesmí stát, tomu musím zabránit. Neměli bychom dát nějaké peníze, zaslít, že už nikdy takový stroj postaví. Peněz už dostal dost, jenže lidem jako je mistr Hanuš zpravidla nejde o peníze, ale o díl. A to by pro nás mohlo být nebezpečné. Končelé spolu hovořili ještě dlouho. Výsledkem jejich rokování bylo, že následující den do domu mistra Hanuše vstoupili tři muži s černými škrabuškami na tváři. Vstoupili do pokoje, kde si mistr Hanuš četl u krbu knihu. Muži se na nic netušícího mistra vrhli a ostavili ho. Mistr Hanuš bezvědomí padl na podlahu. Od toho večera nevycházel z domu. Někteří lidé se domnívali, že už není mezi živými. Jednoho jarního dne ale vystoupil v parku doprovázen dvěma služebníky. Pojďte opatrně, mistře. Mí trestitelé nebudou nikdy vypátráni a přece jsou tak blízko. Co to říkáte, mistře? Končelé vyhlásili po zločincích pátrání už před časem. Přesto vím, že nebudou vypátráni nikdy, nebo snad právě proto. Mluvíte tajemně, skoro jako byste věděl, kdo to má na svědomí. Řekněte končelům, že si přeji, abych byl doveden ke stroji orloje. Ať přijde také mistr hodinář, poučím ho, jak stroj udržovat. Samozřejmě, mistře, hned odsud půjdu na městskou radu a oznámím jim vše vůle. Myslím, že radní budou potěšeni vaším šlechetným úsilím. Hodinář prý odmítá se starat o stroj. Tvrdí, že není schopen ho pochopit. Nastal čas stroj přezkoušet a ošetřit. Však mi trvalo dlouho, než jsem se alespoň trochu zpamatoval. Vše bude, jak si přejete. Konečně dostal rozum, říkal si burgmistr. Následující den vystoupil mistr Hanuš s mistrem hodinářem ke stroji orloje. Jak si přejete, mistře?
až já to nějak. Vždyť by tu budete ještě dlouho. Teď se prosím jděte podívat na druhé soukolí a nechte o samotě, potom vás zavolám. Už běží, mistře. Jak se hodinářský mistr vzdálel, mistr Hanuš sáhl zkušenou rukou do čtvrtého nejtěžšího soukolí. Ozval se hrozný zvuk vortících se kolečkových přechodů. V té chvíli se stroj zastavil. Ozvalo se hrobové ticho, které přerušil pouze pád těla na podlahu. Byl to mistr Hanuš, jenž omdlel. Než ho donesli domů, nebyl již mezi živými. Pomsta byla dokonána. Trvalo ještě mnoho let, než se našel člověk, který by orloj opravil. Ani jeden z radních se toho však nedomnil.